Otci, nevím, jestli je možné rozsvítit, abych na vás viděla. A jestli ne, tak to budu respektovat. Já si tady trochu něco posunu ještě. My jsme se na vás připravili. Mám dneska novou asistentku, ta přijde posléze. Tak já jí to tu trochu upravím, protože aby se cítila komfortně. Tak. Dobré ráno. Dobré ráno, milovaní drazí. Těšili jste se. Já jsem se tak na vás těšila. Mě se tak stýskalo. Já jsem nadšená, šťastná a ještě tento den takto poctěna. Takže chvála tobě, pane. Otče drahý, já se ti dávám v tuhle chvíli. Prosím tě za to, abych říkala tvoje slovo, Boží. Abych tu neříkala žádnou hlouposti, nic, co lidi nepotřebují slyšet, ale ty sám k nim mluv, pane, ty sám jim ukazuj svoje věci. Amen. Máme pána, jsme šťastní lidi. Jste šťastní? Já jsem přešťastná. Dnešní den budeme mluvit o pokladech. Budeme mluvit o pokladech. Ten zásadní verš, který vlastně to otevře, to kázání, je z 1. Korinským ze 3. kapitoly. A je to verš 10, 12 a 13, ten 11. jsem přeskočila, ale v podstatě tam jde o toto. Každý, ať si dává pozor, jak na něm, na tom základu, který byl položen, orientujeme se, jak na něm staví. Jestliže někdo staví na tomto základě ze zlata, stříbra, drahých kamenů, nebo ze dřeva, sena, nebo slámy, dílo každého se stane zjevným. Ten den je ukáže, neboť se zjeví v ohni a oheň vyzkouší dílo každého z nás. Máme něco stavět zřejmě a máme to stavět z něčeho. Máte rádi pohádky? Já teda miluju pohádky, znám i lidi, kteří je nemají rádi, ale já miluju pohádky. A obvykle vždycky tam jde o to velice často tedy, že je nějaké království a v tom království mají poklad. A nebo by ho tam aspoň měli mít. Minimálně tam mají nějakou truhlici, která jim zeje prázdnotou a teď oni to musí nějak řešit, že jo? Tak buď nějakým výhodným sňatkem, nebo prostě znáte ty pohádky, jak to chodí. No a já jsem, když jsem nad tímto přemýšlela a hodně mě to v poslední době provází, možná i víc než měsíce, spíš roky, víte, jak vznikly peníze? Já teda nejsem žádný odborník, jenom mám historii ráda, ale tak zhruba, velice nepřesně. Egypťan Sinuet, jestli víte, jestli ho někdo z vás zná, to byl starověký lékař z úžasného románu. A ten, když cestoval ve starověku před tisíci a tisíci lety před Kristem, když cestoval po tom starověkém území, tak když chtěl jít z jedné země třeba Chetitů do země Mitanu, následně třeba až do Babylona, který už tam stál a v něm byl ten Ur, tak on měl u sebe zlato, že byl zámožný. No jo, ale cestujte s hromádkama zlata, že jo. To není tak až praktické, nehledě na to, že po cestách byli lupiči a už v té době existovaly bankovní domy, takže on si to zlato mohl v té zemi Chetitů uložit do nějakého bankovního domu. Cestoval a když potřeboval, tak v jiném bankovním domě, dokonce v jiné zemi už tehdy si mohl vyzvednout na, díky tomu, že dostal takové poukázky, certifikáty asi z papíru, nebo hliněné tabulky. Oni tehdy měli tabulky, tak. On měl tabulky a postupem času se to proměnilo na ty papírky. No a tak vlastně přišli na to, že to je pohodlnější bez toho zlata. No a teď se to nějak vyvíjelo, prostě my dneska víme, že v každé zemi by měl být nějaký poklad zlatý a díky tomu mezi náma kolují natištěné nějaké papírky, to jsou peníze a ty jsou kryté nějakým pokladem. Ale chyba lávky, dneska už to není tak, dneska už ty papírky nejsou ani tím zlatem kryté a nevím, jestli se o tom někdo z vás zajímá, ale já trošku jo.
A zjistila jsem, že v posledních letech, v posledním období je zvykem, že státy, jak se neustále zadlužují, a Česká republika patří mezi ně, tak rozprodávají své zlaté poklady a tisknou další peníze, ale ty už nejsou vůbec ničím krytý a to zlato mizí z té země. Takže v podstatě je to tak, že skoro všichni jsou strašně zadlužení, nemají už ve svých pokladnicích nic, nebo aspoň jenom mnohem méně, než by tam mělo být. Existuje teda jedna země, která je na tom opačně, a to je Čína. Ta právě to zlato skupuje a dokonce má státní rezervy a je to snad jediná země na země kouli, která má naspořeno, zatímco my všichni se topíme v dluzích. To je docela zajímavá věc. No, jak říkám, žijeme ve vážné době. Teďko o koronaviru už toho bylo řečeno dost. Všichni jsme si to vyzkoušeli a zkoušíme na vlastní kůži, co se s tou zemí děje a s tím světem, ale já nevím, jestli jste si všimli, že státní rozpočet šel do deficitu minus 300 miliard, což tady ještě v životě nemělo. Já se teda marně namáhám vždycky si říct, jako kde to vemou minus 300 miliard. Já kdybych v domácnosti hospodařila minus 5 tisíc, tak prostě já už jako nevím, co budu dělat. Takže minus 300 miliard mě docela děsí. Americe, tam jsou na tom teda ještě hůř, tam pan prezident Trump rozhodl, že napumpuje do ekonomiky 3 biliony dolarů. Tak si je musí natisknout. Co se stane, to nikdo neví. A v podstatě se úplně klidně může stát, že než se otočíte, uplyne měsíc, dva, půl roku, já nevím, a najednou vám ty penízky nebo ty papírky, co máme doma, vůbec nebudou nic platný. Najednou zjistíte, že vlastně ahoj, jo, že si na ně nekoupíte nic. Otázka je, jak to řešit. Možná bychom si měli přece jenom nějaký ten poklad nebo nějaké ty úspory nebo nějak se o sebe postarat, přece tady, že máme rodiny. Někdo to řeší tak, že se obrací třeba na burzu, můžeme obchodovat s komoditami, to je ropa, zlato, cukr třeba. No jo, ale ten křesťan, že já jsem křesťan, řeknu si cukr, no to je hrůza, to tam někde pěstují a následně vyrábí a těží chudáci děti novodobí otrokářství. Černoušci dostanou za to akorát hrstku rýže a dřou tam a my pak všichni sladíme. Ropa, všimli jste si, co se dělo v poslední době s ropou? To tak vyletělo nahoru a rázem spadlo dolů, vyletělo nahoru a spadlo dolů nakonec tak, že představte si, a to je prosím vás pravda, že na burze v jeden čas stál barel, se platilo minus, teď nevím, jestli 10 nebo 20 dolarů za barel. Minus. Si představte, že jdete do obchodu, dáte si chleba, který stojí minus 5 korun, oni vám ho dají, ještě vám přidají 5 korun a vyjdete domů. Já vůbec nevím, jak to vyřešili. Je fakt, že se to promítlo dneska, když naši muži nebo i my někdy jdeme tankovat, tak vidíme u benzíny, že teda se to pohlo, že to spadlo, nebývá to v Česku zvykem. Takže taky, opřete se o to. Jo. Někdo si říká ropný magnát, ti tam pláčou, rovou si vlasy, jak budou prodávat ropu, spíš za to ještě připlácet. Zlato to samé, to se taky zhouplo, nahoru, dolů, to tak lítalo, že ti obchodníci z toho byli úplně paf, nevěděli, co mají dělat. Se dívám, kolik mám času, já jsem se do toho nějak ponořila. Poslední, co řeknu, kilo zlata zhruba v České republice stojí asi milion korun, jo, zhruba plus minus. Si představte tu cihličku, řeknete si, doba bude zlá, musím si dát nějaké zásoby, peníze přestanou platit. Dobře, tak někdo jde a koupí si kilo zlata, to je ta cihla. No, pak se stane nějaká katastrofa živelná, musíte utíkat, zbalit děti honem a teď tahnete kilo sebou, kilo zlata. Nehledě na to, že si za to nic nekoupíte, že jo, půjdete pro chleba a za milion si tam koupíte teda chleba, tak ještě posáhnete několik vagonů chleba sebou, moc praktický to není. Navíc, když teda nemám milion, já teda ho nemám, a koupila bych si třeba jenom pár těch gramů, jo, což máte gramovou cihličku a 20 gramů, takový malinký to je, když už to nestratíte teda, tak se vám zase stane, že jak to vyletí nahoru a dolů, tak v těch gramech to i taky může ztratit cenu. No, jsou to zajímavé věci. No, ale my
Naštěstí patříme do království, které má spoustu pokladů a ty se nehnou. A co víc, ten, kdo objeví v tom Božím království ty správné poklady, de facto je zajištěn. Protože Bůh říká, že spravedliví se nají dosyta i v čase hladu. Nebo že padnou okolo tebe tisíce nebo desetitisíce, ale ty se nepohneš. A tak dále, a tak dále. A to si opravdu můžete vyzkoušet. Já jsem to zažila opakovaně několikrát, že Bůh se o nás stará, ale my musíme objevit v tom Božím království, kde je ta pokladnice, jak se k ní dostat a jak ji otevřít. Co k tomu říká Pán Ježíš? Neshromažďujte si poklady na zemi. Matouš 6, 9 až 21. Neshromažďujte si poklady na zemi, kde je ničí mol a res, kde se zloději prokopávají, kradou. Shromažďujte si poklady v nebi, kde je neničí mol ani res a kde se zloději neprokopávají ani nekradou. Neboť kde je tvůj poklad, tam je tvoje srdce. Jsem si dlouho představovala, že čím víc budu dávat darů, že všechno, co dám do sbírky a tak, takže vlastně se tím nebi chystám nějaký jakýsi poklad a možná, že to tak ještě je. Já si myslím, že to tak může být. Ale já jsem si pořád ještě říkala moje srdce. Jako moje srdce v podstatě je moje úplně trochu jedno, kolik mám peněz v nebi. Já to totiž ani nejsem schopná spočítat, protože tomu moc jako nerozumím. U nás domácnost, chvála Bohu, hospodaří můj manžel. Proto jsem tady živá, zdravá. No, apoštol Pavel k tomu říká ve 2. Timoteovi 2.20. Ve velké domácnosti nejsou jen zlaté a stříbrné nádoby, nýbrž i dřevěné a hliněné, jedny ke cti, druhé k méně čestným účelům. Jedny ke cti, tam prostě, když máte velkou domácnost. Myslíte si, že Boží království by se dalo tak jako říct, že to může být taková velká domácnost, tam je spoustu božích dětí, že jo, spoustu, je tam otec. A spoustu božích dětí, je to jako je království, kde je spoustu dětí, obrovská domácnost. A jsou tam nádoby na vzácné věci a pak jsou tam nádoby na méně vzácné věci. Dokonce, když si to přečtete třeba doma nějak v souvislostech, tak vám dojde, že ty nádoby můžou být opravdu na úplně jako takové nevzácné věci, třeba nočník, že jo, nebo tak. A vlastně já jsem si říkala, jestli je v mé moci ovlivnit, jakou nádobou v té domácnosti jsem. Jo? A jaké poklady ukrývám. I když náš Vilda, když se vykaká, je mu rok do nočníku, tak z toho máme radost, je to taky pro nás poklad, ale... A na jiném místě ještě píše Pavel Timoteovi, a to je... možná tam nepůjdu, prostě vrátím se do těch korinských. Každý, ať si dává pozor, jak na tom základu staví, jestli ze zlata, stříbra, drahých kamenů, nebo ze dřeva, sena a slámy. Takže bavíme se o tom, že chceme najít poklad. Navíc víme, že máme co si stavět, něco bychom měli stavět. A navíc to máme stavět ze zlata, stříbra a z drahých kamenů, nejlépe, protože totiž jednou všechno schoří. A když to budete stavět špatně, z něčeho, a musím říct, že třeba velbloudí trus dobře hoří, čili z těch výkalů vám taky všechno schoří, tak je konec. Ale já potřebuju postavit něco, aby mi to zůstalo, aby to bylo ze vzácných věcí. A tady musím říct, že... mnozí, a mám několik přátel, kteří opravdu hledali jako křesťani poctivě, jak se starat o rodinu, jak vyjít z bídy, jak někomu pomoct, tak ono totiž se může stát, že vás to svede na cestu a člověk se opravdu jako boží dítě začne hnát za tím zlatem a za těmi poklady tady na té zemi. A
a je to hrozně nebezpečné, protože vy, když se zmýlíte a hledáte ten poklad špatný, tak nemusíte dobře dopadnout. A to je právě v tom Timoteovi, co jsem chtěla číst předtím. Ti, kdo chtějí být bohatí, 1. Timoteova 6, 9 až 12. Ti, kdo chtějí být bohatí, upadají do pokušení a do léčky a do mnoha nerozumných a škodlivých žádostí, které je vtahují do skázy a záhuby. Neboť kořenem všeho zlého je láska k penězům. A někteří, kdo se po nich pachtili, zbloudili od víry a způsobili si mnoho bolestí. Člověk, když zvlášť je nově obrácený, já si moc dobře pamatuju, jak jsme v tom lavírovali. A dokonce si pamatuju v Litoměřicích, kde jsme žili nějaký čas, tak tam se hodně kázalo o penězích a hodně se tam kázalo o tom božím zabezpečení. Ono se tomu taky říká evangelium prosperity nebo takové věci. A myslím si, že to opravdu tehdy v těch devadesátkách, tam trochu jako sklouzlo a výsledkem všeho bylo, víte co, že přišla taková zvláštní nicota. Vy jste se necítili naplnění, ale najednou přišla taková nicota, nepostižitelná, nepojmenovatelná, najednou jsme se cítili prázdní. To, co jsme znali, ta přítomnost Boží, najednou prostě, když se člověk žene za tím bohatstvím pozemským, něco se stane. Ono taky totiž může být modlářství a to už je potom vůbec, jo. Takže jak to tedy je? Co teda mám dělat? Já mám něco stavět, já mám používat zlato, stříbro, drahé kameny, já mám být nějaká vzácná třeba nádoba, já bych teda chtěla být, se přiznám. Já když si představím tu domácnost, já bych třeba chtěla být šperkovnice. Já vám teda na rovinu říkám, že miluju zlato. Zase, jsme si nalili čistého vína. Zlatou barvu mám hrozně ráda. A mě to prostě fascinuje. Já dokonce jsem si představovala, když Bůh stvořil zeměkouli, a teď ona tam začala obíhat v tom vesmíru a teď to tak si představte tu zeměkouli, to byl takový malý skvost. To je plné nejrůznějších nádherných věcí. My si vždycky představujeme a v nedělních školách nebo v dětské církvi dětem vyprávíme hlavně tu přírodu, to stvoření, ale vy si představte, že ta země byla plná, protkaná těma zlatýma žilama a stříbra a zlatonosné řeky a spoustu drahokamů v Africe, spoustu úžasného nerostného bohatství, že jo? Železo a tak dále a tak dále. Prostě ta země skýtá, když si tu země kvůli představíte, a ještě to nebylo zdaleka vůbec vytěžené, že jo? Člověk to ještě nevěděl, co vlastně všechno ho čeká. To bylo něco tak nádherného. Bůh vlastně stvořil skvost, jo? Takový, jak kdyby si udělal prostě diamant do prstenu nebo něco nádherného. To je krása. Tak jak to teda je? V roce 2002, bylo to 30. října, můj muž měl narozeniny, bylo mu přesně 40 let a my jsme se nastěhovali na Jižní Moravu z Čech. A ten den, já to mám zapsaný, mě to tak tehdy zasáhlo, se mi stala hrozně zvláštní věc. Bůh mi řekl, ale hrozně intenzivně, jo, já jsem to fakt jako slyšela, budeš nádobou na drahé a vzácné věci. V roce 2002. A tak já jsem si to napsala někam. Přemýšlela jsem o tom hodně, pak jsem si na to dokonce dělala kázání, asi o 5 let později, najednou mi to tak vyvstalo. To kázání mám schované právě tady taky vložené do toho. A já jsem pořád přemýšlela, jako budeš nádobou, tak budu, no, tak je to proroctví, Bůh mi něco řekl, ale ono to tak neznělo jako proroctví, jako kostková, ty jednou budeš prostě. To bylo jinak, ono to znělo tak, jako když třeba máte malé dítě a řeknete mu, budeš spinkat v 8 hodin a přesto nejde vlak, no, nebo školákovi, budeš dělat úkoly, půjdeš do školy a budeš tam dávat pozor. A já jsem si uvědomila, že ono to tak znělo, jako budeš nádobou na vzácné a drahé věci. Prostě ty si teďko tady to uvědom, zjisti si laskavě o tom, o čem to je, protože ty to prostě budeš dělat, já ti to takhle říkám. A to změnilo úplně teda situaci, tak jsem se v tom opravdu začala
jako šťourat a pátrat po tom, co teda na mane, co jako mám dělat. No a pak to právě přišlo. A teď jsem se dobrala k tomu nádhernému, že já jsem našla poklad. Já jsem lidi zlatí našla poklad. A já právě teď k tomu pokladu, protože já se tady o to s váma rozdělím, tak si poprosím svoji asistentku, úžasnou, krásnou, nás pán Bůh tak propojil tady v té církvi zázračně. My jsme tak na sebe narazili před časem a máme se rádi, že jo? Co je to ten poklad? Jo, a víte, co ještě mi řekl? Důvěřuj mi. Což už jsem teda v životě slyšela víckrát, když se dostanete do nějaké těžké chvíle koronavirus. Důvěřuj mi. Budeš nádobou na krásné a vzácné a drahé věci a důvěřuj mi. Tak dobře, tak se vydáme na to pátrání. Jo? Co to je ten poklad? Takže. Začnu asi tady. Job, 28. kapitola, 15. verš. Moudrost. Moudrost. Lístkové zlato za ní nemůže být dáno, ani stříbro nemůže být odváženo na její úhradu. Nemůže být zaplacena zlatem z Ofíru, vzácným karneolem a safírem. Nevyrovná se jí zlato či sklo, nedá se směnit za předměty z ryzího zlata. Perly a křišťál nebudou připomínány. Cena moudrosti je nad drahokamy. Kůžský topas se jí nevyrovná, nemůže být zaplacena čistým zlatem. Odkud tedy moudrost přijde? A kde je naleziště rozumnosti? Byla totiž skryta před očima všeho živého, ukryta před nebeským tactvem. Představte si, jak je ta země koule a plná těch pokladů, jak to tam člověk musí kutat a hledat a jo, už jenom ta trápení, když máte najít vodu. A ta moudrost je schovaná úplně stejně. Někde. Ale my ji potřebujeme, protože to je zásadní, základní poklad pro náš život v Kristu, v Božím království. A teď, dítě, pátrej, kde je moudrost? Já vám musím říct, že nevím, asi bych se za to i měla stydět, ale to byly desítky let, co mě to furt nebylo jasný. Jo, Šalamoun, Bože, dej mi moudrost, práska, teď prostě to jelo. Já jsem tolikrát takhle volala, dej mi prosím tě tu moudrost, já vůbec nevím, co mám dělat. Pane, prosím tě, já chci tvoji moudrost. Já vím, a to už jsem znala z Plzně z 90. let, hned jak jsem se obrátila, tak tam někdo říkal, že počátkem moudrosti je bázeň před Hospodinem. No jo, ale to je furt jenom ten počátek. Já bych chtěla celou. To mi nikdo neřekl nikdy. Já prostě vím, že počátkem je ta bázeň, ale já chci tu moudrost. Tady se píše, že to nezaplatí ani zlato, stříbro, kameny, všechny tu vyjmenovali, dokonce jim to za to stálo. A já chci celou. A to je to, k čemu se vám musím přiznat, že mě to trklo, a to prosím pěkně jsem učila 20 let v nedělních školách, děti, muž na skále, moudrý, muž hloupý, no tam už to slyšíte, muž moudrý. Teďko nemám moc ráda takové ty knihy ve Starém zákoně, kde jsou ty zákony, od Levitika tam to začíná, Deuteronomiem to končí, ale mě to tak trklo. Hrozně mě dráždilo v příslovích. Vy, když si čtete přísloví a já je miluju, tak tam se furt všude píše. Moudrost hlasně volá, chlapče, žádej moudrost, muž moudrý potřebujete. Moudrost a rozumnost tě budou chránit před vším možným, včetně nějaké cizí ženy. Moudrost, dítě moje, srdce si hlídej, ber moudrost. Ale kde? No, a v tom Deuteronomiu ve 4. kapitole, v 6. verši, mě to asi po 20
až 25 letech trklo. Zachovávejte a plňte. Čtěme si Boží slovo a zachovávejte a plňte, co Bůh říká. To je ono. To je ta moudrost. Jestli on mi něco řekne v písmu, jakože nepokradeš, no tak to dělej a stane se zázrak. Něco se v životě u tebe stane. Mě hned bleskne hlavou ten dětský domov a hned si říkám, jej namane, tam bych viděla zázraku. A prostě ta moudrost je v tom, zachovávej a plň. Ti Izraelci dostali všechno. Mojžíš jim to tam tesal do kamene. On jim to předčítal. Áron jim to říkal. Měli spoustu možností. Pořád dělali něco jiného. Pořád dělali něco jiného a nakonec zahynuli na té poušti všichni. Zachovávej a plň a dělej, co ti písmo říká. To je ono, to je ta moudrost a budeš moudrej v Božích očích. No a blázen v tomhle světě. Kdo nekrade, okrádá svou rodinu, se říkalo za komunistů. Jo? Ale tady se staneš obrovsky moudrým a něco se stane. Něco se ti otevře, něco prostě se stane s tebou a skutečně, jak půjdou roky, budeš jinde, než jsi byl na začátku. Já to svědčím tady. My jsme s manželem nesmírní dobrodruzi a my jsme v životě prošli let s jakýma věcma a díky tomu jsme taky měli kdysi období, že jsme byli nesmírně chudí. Mladí, dobrodružní a chudí. A já když vidím, co Bůh udělal za těch 30 let, to je neuvěřitelné. Ale tady nám to muselo všecko jako přesmyknout, jo? Předělat. Zachovávej a plň moudrost. Další poklad, přísloví 2:4. To ještě ta moudrost taky, že když ji budeš hledat jako stříbro a pátrat po ní jako po skrytých pokladech, tehdy pochopíš, co je bázeň před Hospodinem a dojdeš k poznání Boha. Neboť moudrost dává Hospodin, poznání i rozumnost pochází z jeho úst. To je jakoby furt to samé, ale bázeň před Hospodinem, dovolte, abych řekla, že to je poklad. Bázeň před Hospodinem. To je obrovský poklad. Bible říká, že kdo se bojí Boha, už se nemusí bát ničeho jiného. To je základ. Je to poklad, který svět nevidí. Je to skryté. Lidem je to skryté, ale my to vykopeme, my to najdeme. Další. Jazyk spravedlivého, Eli. Jazyk spravedlivého, přísloví 10:20. Jazyk spravedlivého je výborné stříbro. Jazyk spravedlivého je výborné stříbro. To je škola učit se mluvit stříbro výborné. Zlato mlčet, že jo? Ale aspoň mluví ti to stříbro, my ani to ne. Nám z té pusy často padají tak strašné věci. To prostě... Ale to není jenom třeba o sprostých slovech. To je o komentování různých situací nebo různých prostě příběhů, nebo když se bavíte s přáteli. Já dokonce, protože miluju humor a ráda se směju, tak někdy, jak chci být vtipná, tak ale můžu říct i strašnou věc. Ono je to vtipný, ale v podstatě je to hrozný. A já bych k tomu jazyku chtěla říct, a to je moje teda zkušenost, a prosím vás, to si teďko rozmyslete sami, to si opravdu o tom přemýšlejte a prozkušujte. Já vám mám podezření, že když já řeknu něco blbýho, mně se něco stane. Já mám jeden neuvěřitelný příběh a na to myslím, je to taky, to se stalo asi v roce 2008 nebo 2009 myslím. My jsme měli modlitební skupinku, já jsem byla zvyklá hodně se modlit a měla jsem u sebe takový sestry ve Valticích, my jsme byli modlitebnice, scházeli jsme se každý den, 4 roky každý den v té církvičce naší. A tam jsme se modlili a
Někdy jsme se modlili i za různé věci, že jo, za co se komu stalo, za bratry a sestry, ale ono se právě stane, že když se ty sestry schází pravidelně a dlouho a modlí se za něco, tak oni taky můžou někdy se sklouznout, že prostě už se za to ani modlit nemají, spíš mají mlčet. Jo. A já jsem tam tehdy k těm modlitbám něco řekla, že mě to tížilo, to je pravda, trápilo, to je taky pravda, ale byl to průšvih. Já jsem byla pastorova manželka a já jsem měla být sticha. A já jsem to řekla. A ještě jsem to nedomluvila. Já vám měla pocit, jako že se otřáslo peklo. Fakt, já jsem úplně, a ještě jsem v hlavě slyšela, a tohle si teďko jako sežereš, nebo tohle si pamatuju, to jako budeš, ještě to ještě prožiješ něco. Fakt jsem to tak prožila, já jsem se úplně roztřásla trochu. A teď jsem si v duchu furt volala, ne, já to beru zpátky, no to už nejde, že jo. Tam sedí vám 5 lidí, ty to slyšeli, jako jak jim to chcete vygumovat. No netrvalo to měsíc ani 2, dostala jsem tak strašný zápal plic mononukleózu a zánět močového měchýře v jednom, že mě odvezli sanitkou v horečkách fakt po týdnech nebo 10 dnech, když už jsem už měla fakt pocit, že už jdu nějakým tím tunelem. Odvezli mě, napíchli mě na infuze, byla jsem na infekčním asi 3 neděle, ještě mi napsali tam podezření z prasečí chřipky, tak tam kolem mě lítali v těch rouškách a tehdy jsme na to nebyli vůbec zvyklí a jsme byli všichni vyděšení, co to je. 3 antibiotika na jednou, 2 nitrožilně, jedny ještě do úst, já furt bouchám do toho mikrofonu. No bylo to hrozný, přežila jsem to, volala jsem k Bohu, já jsem přesně věděla. Já jsem se z toho hrabala ještě další 2 nebo 3 měsíce a pak ještě štítná žláza přišla. A pamatuju si to, fakt si to pamatuju, byla to obrovská lekce, obrovská škola. Jestli chceš být Boží dítě, jestli chceš sloužit Bohu, tak on ti musí věřit. A já prostě, on mi něco řekne a když já to nevhodně použiju, nebo notabene, když začnu něco říkat o někom, jo, nějaký drby, a nebo se jako i tak spravedlivě rozhorlím a potřebuju někoho jako řešit. Ale dávejme si na to pozor, protože jsme na nesmírně tenkém ledě. Neznamená to, že jsem se poučila tak od těch dní, že už od té doby jsem dokonala. To teda vůbec. Xkrát se mi stalo, že prostě zase jsem něco řekla. Já jsem mluvná osoba, takže to je špatně. No, naposledy jsem si všimla v práci, že když se rozčílím a doma v soukromí manželovi něco řeknu, jo, že třeba paní ředitelka tohle a já jsem to a mě to prostě naštvalo, no vždycky něco zkazím druhý nebo třetí den. Vždycky udělám nějakou chybu blbou, abych si řekla, no tak jo, ty si tak to, kdo to dělá špatně. A no, takže ten jazyk spravedlivého, prosím vás, to je hrozný poklad. To je poklad, to je strašně vzácný poklad a výborné stříbro je taky velice vzácné. Mimochodem, stříbro se za nějaký čas dotěží z té krásné planety, už nebude. A pak počítejte s tím, jak poletí jeho cena nahoru. Výborné stříbro, oni ví, co to je. Moudrost a rozumnost. Přísloví 6.16 to ještě řeknu, ale to je jenom taková ilustrace. Moudrost je lepší než ryzí zlato, získat rozumnost výbornější než stříbro. Ale potom dál, přísloví 20.15, to je taky pěkný kus pokladu. Někdo má zlato a množství perel, ale nejdrahocenější skvost jsou rty plné poznání. Rty plné poznání. A to není to, že kdo ví, co já tady na světě vyzkoumám. Rty plné poznání obvykle toho, co vám Bůh zjeví. A když to položíte na ty rty, to správné, tak se lidi uzdravujou, tak se osvobozujou, tak se cítí milovaní. Vy předáváte rty plné poznání, vaše rty předávají něco krásného. To je skvost, je to lepší než perly, je to lepší než kde co možného. Co je úžasný poklad, to jsem fakt nevěděla, to pro mě bylo překvapení tehdy. Přísloví 22.1.
Výborné jméno je nad hojné bohatství. Lepší než stříbro a zlato je přízeň. Já jsem si vzpomněla na Pána Ježíše, že když byl malý, jak se pokořil pod ty lidi a žil a byl milý Bohu i lidem. A to se nám může stát, samozřejmě, že máme protivníky, že jo, svět, nelíbíme se světu a někdy prostě narazíte, ale v podstatě bych řekla, že my máme žít tak, aby naše jméno mělo nějakou hodnotu. A tu hodnotu poznáte podle toho, jak se o vás bude mluvit. A jsou jména, která mají velkou hodnotu až do dnešních dní a uplynuly stovky a stovky let. Jan Hus, Komenský, to jsou hodnotná jména. Něco se stalo v jejich životě, že jejich jméno získalo kredit, který je plný, není to žádná prázdná kreditka. Já to říkávám našim dětem, jo? Když prostě oni touží po těch značkových oblečeních a po značkových voňavkách a botách hlavně, teda boty za 3 000 a za 5 000, a když si koupí boty za 5 000, tak mi upadne ruka. Já prostě říkám, co jako, to je jejich touha. Oni nemají nic, pětky od zhora dolů, líní, ale chtějí prostě takový věci. Říkám, ty jsi jak prázdná kreditní karta. Vystajluj se, obleč si to, jdi někam, no a co? Zatím vůbec nic není. Co je zatím jako? To je nějaká kreditní karta, chci s ní zaplatit a nic. Nic neumíš, řeknu hlavní město Velké Británie nebo Anglie, on mi řekne, já nevím, třeba, on neví, co to je, Istanbul. Jo, ale vypadat, jo? Dobré, výborné jméno, to je poklad. To je poklad, moji drazí. A my to ovlivníme. A co ještě víc vám chci říct. Bůh nám to jméno potvrzuje, pokud on chce, tak on způsobí takovou úžasnou přízeň k tomu jménu. Já jsem zapomněla říct výborné jméno a ještě přízeň, Elinko. Přízeň, to vám dává Hospodin. V písmu je dokonce, že Bůh naklání srdce králů jako potůčky vod. Vy když něco potřebujete a nemůžete prorazit, no nemůžete prorazit, ale když se modlíte a voláte k Bohu, tak získáte vždycky u někoho nějakou přízeň. Já jsem si vzpomněla, jak jsme v Mikulově stavěli modlitebnu, kostel, to je takové dílo životní mého manžela u metodistů. A teďko jsme narazili na památkáře, to byl mazec, jo. My jsme nemohli prorazit, prostě ty okna, střecha. No nejhorší ze všeho bylo schody ke vchodu do domu, to je památková oblast. A teď my tam měli takhle ve výšce jako dveře a potřebovali jsme k tomu 5 schodů, no oni nám to nechtěli dovolit, prostě jako nešlo to. No já už jsme si říkali, úplně jsme si zoufali, Michal už z toho památkáře úplně říkal, já už jenom ho slyším a už prostě mi zle. A jednou, a tak jsme se fakt za to modlili, čirou náhodou jsem šla s ním, protože jsem něco řešila na náměstí a jsem říkala, hele, tak se tam sejdeme a Michal, jo, tak půjdeš se mnou, půjdem spolu. My jsme vstoupili do té kancelářičky, kde seděl ten pan památkář a naproti němu seděla jeho asistentka. A to byla maminka, která prošla mým mateřským centrem. Já jsem měla 2 mateřská centra ve Valticích a v Mikulově a ke mně chodilo hrozně moc maminek s malinkýma dětma. A ty děti potom vyrostly a my jsme už se začali dělat jinou práci, ale ty maminky si mě furt pamatovaly všude. My jsme takovýho dobra skrze toho získali. A teď my vstoupíme do té kanceláře, kde teda seděl ten drak jako nějaký pro z našeho pohledu a vedle seděla ta maminka. Ahoj Pavlínko, jak se máš? Pavlínko, František už půjde do druhý. Teď já v hlavě, František, ono jich tam bylo asi 20 těch maminek. Jo, neříkej, no to je šikovný chlapec. Nevěděla, jaký to byl. Co byste potřebovali? A my úplně, no my bychom potřebovali schody, aby jsme se dostali domů. A nakonec to dopadlo tak, že ten pán nám to tam kreslil na papír a hledal v katalogu materiály, které se na to budou hodit. Já jsem si říkala, Bůh dává přízeň. On naklání srdce králů jako potůčky vod. To
teče někam od vás, ale on to může obrátit a najednou máte otevřené dveře. To je poklad. To je poklad v Božím království. Co tu ještě máme? Jste zvědaví? Ještě mám něco. Je tohle krásné, to jsem si nemohla odpustit. Já k tomu nebudu říkat dlouhý komentář, ale řeknu jenom teda ten verš, já ho miluju. Je to poslední kapitola přísloví. 31, verš 10. Ženu statečnou, kdo nalezne, je daleko cennější než perly. Každý muž boží, služebník, oddaný Bohu, ví, že kdyby doma neměl statečnou ženu, o kolik kázání a misí by tato země přišla. My máme velkou moc jako ženy. A pokud nejsme statečné, já jsem řekla, že to nebudu komentovat. Tak. Izajáš 48:10. Tak tohle už je zajímavý poklad, ale prosím vás, patří to tam. A kdo chodí upřímně s Bohem, tak to upřímně ví. Izajáš 48:10. Hle, přetavil jsem tě, nevšak jako stříbro. Vyzkoušel jsem tě v tavicí peci utrpení. Je tu někdo, kdo nezažil přetavování ve svém životě? To bolí, co? To je mazec. Roztékám se jako voda, říká žalmista. Moje srdce se třese, kosti mě bolí. Někdy se dostanem do situace, že vás to rozemele, že vás to hodí do toho, do kadlubu v zemi. Oni v zemi přetavovali stříbro, vykopali do země a tam to dělali, potřebuje obrovský žár. To bolí. A teď ta struska, to všecko, to hnus, to lehký, to, co člověk nepotřebuje, Bůh nepotřebuje. Nepotřebuje, to jde všechno pryč. A tam dole zůstane něco krásného. A to má v nás dál zůstávat a pracovat. A to začne být to použitelné. Každý z nás prochází přetavováním. Každý. A mám dobrou zprávu pro všechny, kdo se obrátili nedávno. Jste na začátku. Těšte se na to, budete přetavováni. Bude to bolet. Ale kdo vydrží? Ten dostane nakonec nějaký poklad. Myslím, že to je nějaký bílej kamínek, nebo co. Tak. První Petrova 1, verš 7. První Petrova, první kapitola, verš 7. Máme tady to přetavování? Nemáme, Elinko, já jsem na tebe nekývla. Je žena statečná, Elinko, a přetavování? Pak si to přehoď, až dojdeš dolů. Žena statečná a přetavování nebo utrpení. Můžeš tam dát i utrpení, ono to je utrpení. Tak, Elinka to dopíše, žena statečná a utrpení, přetavení. No a ta první Petrova, první kapitola, 7. verš. Aby se pravost vaší víry, mnohem drahocenější než pomíjející zlato, jež přece též bývá zkoušeno ohněm, prokázala k vaší chvále, slávě a cti v den, kdy se zjeví Ježíš Kristus. To souvisí s tím přetavováním, co nás jako s čím jsme obdarováváni, a z toho vyleze další ten klenot, a to je poklad Božího království, a to je pravost vaší víry. Včera jsem to četla v Bibli, kdy tam říká apoštol Pavel, a je mi to líto, ale někteří z vás nemají ani ponětí o Bohu. A to psal církvi. Nemáte ani ponětí o Bohu, tady mi něco vykládejte. Pravost vaší víry. Velký poklad. Tak. No a teď tu máme takové dva nádherné. První Petrův, třetí kapitola, třetí verš. A to píše ženám. Jo, on to píše ženám. Já už jsem zasmluvila o těch ženách. Jednou, tak teď je to znovu. A tam se to týká, on jim radí, jak se mají zdobit.
že se nemají do čím ověšet a tím zlatem. Že jo? A střídat oděvy, jak kdo ví, co vyvádět. Ale nýbrž to, verš 4, pro vás se nehodí vnější ozdoba, splétat si vlasy, ověšovat se zlatem, střídat oděvy. Ale verš 4, nýbrž to, co je skryto v srdci a co je nepomíjitelné. Co je skryto v srdci a co je nepomíjitelné, tichý a pokojný duch. To je před Bohem převzácné. Tak se kdysi zdobily svaté ženy, které doufaly v Boha. My si můžeme na rovinu říct, že to není jenom pro ženy. Tam je ještě potom v Matouši v 11. verši, v 11. kapitole ve 29. verši, tak Ježíš mluví sám o sobě. Jo, Ježíš. Vezměte na sebe mého a učte se ode mě, neboť jsem tichý a pokorného srdce. Takže 1. Petrův 3.3, to je ženám, tichý a pokojný duch, to je před Bohem převzácné a je to skryté v srdci a je to nepomíjitelné. Tam není žádná inflace, devalvace, nic, prostě takovýho, to prostě trvá. A v Matouši 11.29 Ježíš říká všem, vezměte na sebe mého a učte se ode mne, neboť jsem tichý a pokorného srdce. Proč je to podle mě poklad? Jednak se to podobá tamtomu a jednak naleznete odpočinutí svým duším. Naleznete odpočinutí svým duším. Já jsem to zařadila do toho pokladu. To je nádherný poklad Božím království. Vrátím se 1. Korinským 3.12, to byl ten verš úplně na začátku. Dávejte si pozor, jak někdo staví, zda někdo na tomto základu Kristu staví ze zlata, stříbra, drahého kamení, či ze dřeva, trávy, slámy. Dílo každého vyjde najevo. Ukáže je onen den, nebo on se zjeví, nebo se zjeví v ohni. Chápete to? Že všechno schoří jednou, ale něco nemůže schořet. Něco zůstane, ten poklad, to, co patří do toho Božího království. A my jsme jeho a v nás to je. Tohle v nás Bůh vidí. Já jsem totiž, já mám i podezření, že nebe vůbec nevidí to zlato, co si na sebe dáváme. Ono je to nezajímá, jim je úplně jedno. Náš Otec v nebesích, anděle, oblaky, svědků, zástupy, těm je srdečně jedno, co máme na sobě, nebo co jsme si na sebe. Oni vidí úplně jiné věci. Ty skrytý, ty, co právě svět nevidí, ten poklad. Protože oni ví, že to je to, co zůstane na věky. Oni ví, oni už to zažili, to je to, co neschoří. A to je to, co mění tvář této země, co mění místo, kde pracujeme, co mění naše domovy, co mění naše vztahy a co nám dává úspěch. To je poklad, který začne spouštět určitý druh Božího požehnání a vy, k čemu přiložíte svoje ruce, tak to se zdaří. Určitě to znáte, ale já tak moc jsem si to začala uvědomovat. Boží požehnání, člověk si někdy myslel, že prostě když mi Bůh požehná, tak to na mě slítne a všechno je jinak, já jsem šťastná, bohatá a zdravá a krásná ještě taky. Jo? Ale ono to funguje trošku jinak. Tam vždycky se musíte namáhat, vy vždycky musíte makat, vždycky se na tom dře. Nehemiáš ty hradby Jeruzaléma postavil, ale co ho to stálo? Ta dřina hrozná, Mojžíš tam ty lidi dovedl. No ale chtěl by někdo zažít to, co zažíval Mojžíš? Josef byl jako ten nejlepší a měl obrovský požehnání, ale co udělal? On vždycky stál rovně a vždycky začal, se pokořil a sloužil a pracoval, tak byl milý Bohu i lidem. Měl v sobě pravdu, přímost, měl tichého a pokorného ducha, v tom vězení se tomu asi chudák naučil, byl přetavený. Něco se stane a to požehnání přijde. Bůh to říká od začátku písma až do konce. Jo, přijde.
A spravedlivý se nají v čase hladu, dosyta je tam. Protože máte moudrost. Protože vy víte, vy naplňujete to Boží slovo. A i vrabci, kteří nepracují, a polní lilie, který se neschánějí po těch značkových hadrech a všima, jsou tak krásní a prostě to přijde, to vždycky přijde. Já si pamatuju, že byla doba, kdy my jsme s manželem k večeři měli chleba a děti na něm měli džem teda ještě. My jsme to tak dopracovali. On byl šermíř, my jsme byli oba šermíř ze šermířského oddílu a on potom, myslím, že 2 nebo 3 roky pracoval jako profesionál v uměleckém souboru šermířském. Jezdil po celém světě a to byla doba naší největší bídy. A pak se znovu zrodil, skončil a od té chvíle jsme šli jenom takhle nahoru. A myslím si, já si úplně pamatuju ten bod toho jeho rozhodnutí, on je skála, on když se rozhodne pro něco, s tím už nepohne nikdo. A teď oni měli, že ty šermíři nosí, tak to ten scénický šer, umělecký, historický, jak chcete, ty dlouhý vlasy. A on seděl na té židli, doplnil všechny smlouvy a všechno, co s nima měl, splnil a přišel ten den D a teď mě ostříhej. A jak jsme stříhali ty dlouhý vlasy, on já opět cítím, jak to ze mě odpadává. Jak to jde všechno pryč. Všechno to, co se s tím jako drželo, co s tím se neslo. Novej člověk, začalo to být vidět už i fyzicky. A od té doby, jak hledal Boha, jak se sytil tím slovem, jak to zkoumal, jak prostě Boží království je takový poklad. To jsem vám chtěla říct jako poslední. Tak jsem to řekla už teď. Já můžu skončit už, jestli teda byste chtěli. A ještě trošičku tam mám. Ještě můžu? Jo, jsem se úplně dojala teďko. Tak. Záleží na tom, z čeho stavíme. Zlato, stříbro, drahé kamení. Ano. No, víte co, zrekapitulujeme si to, co jsme tam měli. Elinko, jestli pak jsem ti řekla, abys tam napsala tichý a pokojný duch. Neřekla. Tichý a pokojný duch ještě napiš, jo? A to mají ty ženy, co se zdobí tím, ale to mají úplně všichni totiž. Protože Ježíš to doporučuje každému. A tichý a pokojný duch je nesmírné vysvobození. Kdo je temperamentní extrovert cholerik, to má fakt blbý, jo. Ale jde to i tak. Fakt, já jsem to zkusila. No. Rekapitulace. My jsme odhalili nějaký úžasný poklad. To není všechno. Nějaký úžasný poklad. Podívejte, co tam máme. Moudrost. Dělejme to, co nám říká Bůh v písmu, ale i co třeba na modlitbách. Jdi a udělej to. To se vyplatí. Bázeň před Hospodinem. Jazyk spravedlivého. Rty plné poznání. Výborné jméno. Přízeň, žena statečná, utrpení, přetavení, tichý a pokojný duch. Mě tak napadá, že tím přetavováním se k tomu právě pak dopracováváme, tomu tichému a pokojnému duchu. No, já tady mám teda ještě teď otázku, co s tím teda ale máme stavět. Tak jsme na něco přišli. Máme to zlato, ty perly a to stříbro a ty hojnosti, ty drahý kameny, tam dokonce v té moudrosti byly vyjmenovány. Jsem si to srovnávala, nebyly to přesně ty kameny, co mají teda velekněží v tom nárameníku, v tom náprsníku. Jo? To nebylo přesně těch 9 kamenů, byly tam nějaké jiné, ale nějaké, jo. Co teď máme stavět s tím? To je dost důležitá otázka, že máme stavět, že jo, souhlasíte, je to tam napsané. Stavěj. No já na to mám 3 takové teorie. Vy si určitě najdete nějaké další. Já mám tu první, ta je hodně odvážná. Jo? Ale představte si, až přijde nový Jeruzalém z toho nebe, z čeho on bude. Všechno tam je.
Jo. Já mám takové podezření, jestli se nepodílíme na té stavbě tím, jak tu žijem. Tam prostě to je ze vzácných věcí. Furt je to připodobňované tomu zlatu, stříbru, drahým kamenům. Vy prostě, když něco uděláte, tak je to vzácnější než zlato a stříbro tady na světě. Ale ono to může být v tom nebi právě ten nějaký kámen, kterým něco postavíte. Na furt. Země a nebe pominou. Vesmír, nebesa, to se svine, to zvetší jako šaty, co už nosíte 10 let. Najednou se to začne rozpadat. Ale tohle zůstane. S tím nepohne nikdo. My se podílíme na stavbě čehosi výjimečného a zvláštního, protože Bůh přece nás používá, on nás potřebuje, on chce, abychom pracovali, že? Něco stavíme. Představte si tu nádheru, až do toho jednou vejdem. Budeme to vidět. A co? Představte, tam bude nějaká cihla na zemi, to dlážděný tím zlatem a tam bude napsáno Zdeňka. To tam položila. Jo? A bude to tam navždy. Spolu s váma. To je ta moje teorie jedna. Pak si myslím, že to už je úplně totálně jasný, že my stavíme církev. Souhlasíte? To, co tady mezi sebou postavíme, tak když si pak představíte, co nám schoří a co nám zůstane, tak nám samozřejmě zůstane to, co je postaven z těch pokladů. Nejvíc je to o vztazích, že jo? Já vím, že potřebujeme ty budovy. My potřebujeme peníze dávat, krmit hladové, starat se o spoustu lidí. To tak je. Ale to už je to vzácné, to starání. No a potom my můžeme stavět dokonce i sami sebe. Buduj se. Ať je zbudován tvůj vnitřní člověk. To je napsané. To říkal apoštol Pavel, myslím taky Timoteovi. Buduj sám sebe ze vzácných věcí, ať ti to prosím tě neschoří. Něco se stane, přijde těžká doba a ve vší úctě, já si myslím, že to, co zažíváme teď, je ještě brnkačka, to není nic, jako, co se nám stalo, tak nosíme roušky, no. No. Ale my musíme vevnitř mít postavený něco, že i když to tělo veme za svý, tak tam to bude stát dál. To je poklad. To je poklad. No, tohleto, co jsem vám řekla teď, to já už vím od toho roku 2010. A od roku 2010 to vím, nebo 8, teď se v tom motám trochu, ale 2002 mi Bůh řekl, ty budeš nádobou na drahé, vzácné, krásné věci. A nazdar. Ale důvěřuj mi. 18 let do dneška. Tak jsem se měla tím autem, já teď mám dost času, protože tam je to objížďka, aby tam jezdí, mám jsou zavřen ty ten most na Novomlýnských, tak já jdu přes ty kotěhulky, 3 kamiony přes země, tak celou cestu jsem jedu 40, jo. Teď jsem vyrazila na dálnici, raduju se, pic, všechno do jednoho pruhu, oni začali opravovat i tu dálnici. Tak se modlím a celou dobu říkám, pane, 18 let, jak jsem na tom teď? Opět vidím pána, jak tak se na mě usmívá. Já tě mám rád. No. Budujme se. A víme, co máme stavět. A to nové, co jsem k tomu dostala ještě přidáno a co vám teda tady dneska ještě řeknu, když jsme si zrekapitulovali, můžeš otočit, Elinko,
Já jsem našla ještě pár dalších věcí, které jsem si dovolila zahrnout do těch pokladů. Přestože tam už není to přirovnání, jo? Je to vzácnější než zlato, než stříbro, moudrost nezaplatíš ničím a zlatem z Ofíru, perlama, ničím, na to zapomeň. To jde přímo z nebe jenom, když budeš poslouchat a dělat ty jeho věci. Já jsem si našla, že samozřejmě, a Michal tady to řekl už na začátku, mluvil o tom, já teď nevím, jestli když jsme se modlili, nebo už na pódiu, mě to splývá. Myslím si, že existují určitý základní kameny těch staveb. Samozřejmě, že základ je Kristus. Ale my taky potřebujeme nějaké pilíře. Jo? Představte si stavbu a tam vždycky musí být nějaké, jsou to třeba nosné zdi, se říká, nebo nějaké pilíře, oblouky. Někdy se to dělá ze železobetonu, tak tam ještě nadspou do toho betonu takový železný dráty, aby to fakt drželo. A já si myslím, že tohle přesně v těch pokladech je několik věcí. První je láska. To je takový poklad. A uvědomme si, že je napsáno, že v posledních časech vychladne láska mnohých. To bude mizet. Dotěží se stříbro, konec. Začne mizet láska. My ten poklad máme. Mám k tomu nádherný verš, jak čtu to Deuteronomium. Tak já jsem si to tady napsala. Je to Deuteronomium 30. kapitola, verš 16. To ti dnes přikazuji, abys miloval Hospodina svého Boha, chodil po jeho cestách a zachovával jeho příkazy, ustanovení, nařízení. A ještě Deuteronomium 30.20. A miluj Hospodina svého Boha, jej poslouchej a přilni k němu. Přilni k němu, já to většinou znám tohle ve vztahu muž přilne ke své ženě. Přilni k němu. No jestli nemám lásku, tak to jsem někde úplně mimo, bez toho to nedokážu. Jo, máme lásku jedni k druhým a milujeme jako druhého, jako sami, ale milujme ho. To je ta láska, ten poklad vůči němu. Říkáte mu, že ho milujete? Říkáte Bohu, že ho milujete? Já mu to říkám. Jestli to potřebuje slyšet můj manžel, jestli to potřebuje slyšet moje děti, ale můj otec, král, já mu to říkám. Já tě miluju, pane. A pak taky to musíme ale dělat, že jo, aby to viděl. To není jen tak. Potřebujeme lásku. Pak si myslím, že už se blížím k závěru, ten druhý pilíř, samozřejmě, že tam ještě máme víra, milost, milosrdenství, tam najdete hrozně moc věcí, ale ten druhý pilíř, a to je věc, která mě právě poslední dva roky taky hodně provází, ale hodně intenzivně, to je pravda. Pravda. To je vzácný artikl. Pravda, to je tak vzácná věc v dnešní době. Co postmodernismus? Dneska už jsme aj v postfaktické době, takže ani to, co je fakt, faktem býti nemusí. Všechno může být, každý má svou pravdu, to Pilátovo se furt nad námi vznáší. Co je pravda? Jo? No ale to je tvoje pravda. Já mám jiný názor. Pravda, to je věc, za kterou pokládali život. Nemluvím ani o tom, že Kristus je pravda. On je pravda. A jestli se na to zasoustředíte a hledáte to, tak my se dneska brodíme v civilizaci a ve společnosti, kde od politiky až po i zaměstnání vaše se furt brodíte ve lži, jak v nějakých bažinách. Člověk nezjistí prostě. Člověk na to nepřijde, to nemáte šanci na to přijít. Byl v tom Wuhanu ten virus, byl z té labor, nebo nebyl, nebo Američani, nebo co se... No, ve skutečnosti to v podstatě není důležitý. Jo? Pravda je, že Ježíš Kristus umřel na kříži a že můžu každému říct evangelium. A navíc, vy když získáte tu pravdu, ono to totiž není jednoduchý.
Já nevím, jestli jste se na to někdy zacílili, já jo. Já jsem si prostě, mě to totiž jednou Bůh řekl, tak jako hodně důrazně, sám teda svěřím. Šla jsem sloužit do nedělní školy a modlila jsem se předtím, ale klečela jsem na zemi nebo aj ležela a najednou vám slyším. Ztratila si pás pravdy. No já jsem úplně, já už ani nevím, ale proč dneska, to bylo fakt hodně dávno. Něco jsem musela prostě zvrzat, něco jsem udělala, řekla jinak. Když se na tohle zacílíte, zjistíte, jak je to hrozně těžký žít v té pravdě. Protože to jsou i takové blbosti, co člověk třeba řekne jinak, jako že to nevadí, jo? Ono se nic nestane. Nebo ona to ve skutečnosti je pravda, ale já to říkám trochu jako... Ale ta ryzost té pravdy je jenom jedna. Buď jste pravdiví, nebo ne. Dá se to připodobnit k tomu, jako že buď je žena těhotná, nebo ne. Nemůže být těhotná trochu, že jo? Nemůžete být pravdivý trochu. Prostě buď jste, nebo nejste. A tak prostě takhle to je s tou pravdou, jo? To jsou úplně ždíbičky, co vám to hned začerní, co vám to hned zašmouhá. Ale když chodíte a žijete v pravdě, zase něco se děje. Ono to není jednoduchý. Často musíte být odvážní a mít odvahu, protože někdy říct pravdu vás může stát hodně. A ten strach, který vás tlačí, to je přesně ono, jo? Ten zlej přijde s tím strachem a teď vás to úplně tlačí až na kolena, abyste zalhali ze strachu. Ale my musíme být odvážní. Kvůli té pravdě ten hus tam uhořel. Mluv pravdu, kaž pravdu, žij pravdu, braň pravdu, milí křesťané, až do konce. To je jeho odkaz. Kvůli pravdě Komenský žil celý život ve vyhnanství. Nikdy se nemohl vrátit do svého domova, který tak miloval. To bylo Lešno, Amsterdam, tam umřel. Miloval, ale on měl pravdu a on z toho nemohl couvnout. A to máme mít, ten poklad. To je pilíř. Pilíř Božího království. Láska, pravda. To, když se nám tam postaví, tak by se to nemělo, to by mělo přestat jako se vyklat. Ale ještě potřebujeme nějaký, protože každý ví, zvlášť muži, kdo jsou ve stavebnictví, že na dvou nohách se nic neudrží. Potřebujete minimálně 3, nejlépe 4. A já si myslím, že to třetí, že to... Mám skončit, jo? To nejsem já. Někdo tam má mobil. Už jste na to přišli, či to je? Jo, už to hledají v bundě, dobrý. Tak to třetí je spravedlnost. Můžete si to dát i do jiného pořadí, ale ta spravedlnost. Už nebudu o tom víc mluvit. O spravedlnosti si myslím, že tady i někdo kázal docela dlouho. A to si můžete hledat sami. Spravedlnost získáme jenom v Kristu Ježíši. A není to to, že já mám svou pravdu a já vím všechno nejlíp. Je to něco úplně jiného. Spravedlnost je, a to si najděte, v každém případě to je pilíř. Jakmile budeme nějakým způsobem v tomhle chybovat, já jsem si vzpomněla, naše děti v domově dětským často křičí, ale to je nespravedlivý, on dostal lízátko, já jsem nedostal lízátko, ale já nechci toho jahodově, já chci melou, on měl melounový, já chci taky melounový. A je to spravedlivý, to je jejich, jo, ta spravedlnost. Jednou jsem slyšela nádherné slovo, jak se manželka dožadovala spravedlnosti prostě. V manželství se mi děje to a to a to a on dělá takový věci a takový a tohle řekla, tamhle šela, tohle udělala. Ten pastor tak na ní chvíli kouká, a sestro, vy nepotřebujete spravedlnost, vy potřebujete milost. Ta Boží spravedlnost je něco jiného, než si představujeme, ale je to základní pilíř. Jakmile nám to chybí, hned se to začne vyklat. A co tady mám ještě další do pokladu? A to je předposlední. Já si myslím, že ono totiž všechno, co si čtete v Bibli, si dáte, že je poklad, jo. Ale myslím si, že ten základní poklad a to, co potřebujeme, je věčný život.
Divili byste se, já znám církve. Mně se obrátil můj milovaný chlapec, už 7-8 let s ním kráčím životem, jeden z domova. A on se obrátil v letošním roce a teď já úplně, jej, Damane, musí někam začít chodit do církve, a on bydlí v Praze. A tak synovi svému říkala, nechceš ho vzít k sobě do sboru? A on říkal, ty mami, já nevím, tam ho ani nebere radši. A jako, co? No tam jeden ze staršostva aj pochybuje, jestli je spasený a nemá jistotu a tam ho ani nebere. Jak jsem se tak zarazila, říkala jsem si, jej, Damane, jsou církve, kde si nejsou jistí věčným životem, ale prosím vás, co bychom tady bez něho dělali, že jo? Co chcete komu nabízet? Věčný život je základní pilíř našeho společenství, to je pilíř Božího království, to je alfa a omega, to je počátek a konec, to věčný život ani počátek, rozumíte mi, jak to myslím? To prostě jde, to se táhne furt, to bez věčného života to nejde, to je poklad a vážení svět ho nemá. Oni kámen mudrců a reinkarnace a to je možností, co všechno můžete dělat. Dneska dokonce cestují v čase, astrální cestování, velká móda, hrůza a děs, ale my máme věčný život. I kdyby jsme teď tady umřeli, tak nezemřem, budeme žít. Láska, pravda, spravedlnost, věčný život. Můžete to pamatovat? Láska, pravda, spravedlnost, věčný. A to úplně poslední, a tím skončím. Já si myslím, a každý z nás to udělal, jo? V podstatě teda věřím, že každý z nás, co jsme tady, to udělal. Když najdete perlu, nejkrásnější a nejvzácnější perlu, vy prodáte úplně všechno, co máte. Dáte svůj celý život, abyste mohli jít a tu perlu získat. To je Boží království. Dokonce když zjistíte, že na nějakém poli je poklad zakopaný a víte to jenom vy a je tam, vy seženete všechno, co vyprodáte svůj dům, vy prostě všechno se zbavíte a za ty utržené peníze budete koupit to pole, protože tam je ten poklad. A to je Boží království. Boží království samo o sobě je království, které je jeden veliký poklad. Plný menších pokladů. A ty nejmenší poklady jsme každý z nás. Pro Boha jsme poklady. Protože za nás bylo zaplaceno ne zlatem, ani stříbrem, ani drahými kameny, už vůbec ne žádnými penězi, co nevíte zítra, co bude. Ale za nás bylo zaplaceno vzácnou krví Kristovou. To je nejvzácnější platidlo, to je hodnota, s kterou neudělá nic a nikdo. To se nepohne. A tím jsme byli vykoupeni. Takovou máme hodnotu. Buďte požehnaní, milovaní, užívejme si to, že jsme v Božím království a každý den, když otevřete oči, si říkejte, já jsem tak bohatý. Mně se nic nemůže stát. Amen.